No, jsme tady. Batohy chceme mít nejlehčí, jak to jen jde. Jinak je to v polovině stěny, jako mít na zádech SUVčko, což nechceme. Přesně tak. Připravená. Myslím, že jo. Ježiš, to mě fakt vyděsilo. Jo, pojďme, jdeme na to. Páni, hele, obejmi mě, čaune. Jasně, ty prcku. Tenhle víkend vypadá vážně zajímavě. To je ale vzduch. Záku! Žádnej podělaný newyorský smog, co? Jo! Sleze ze mě! Čau, jsem Josh, právě jsme přijeli. A ty, parle americano? Já jsem Sophie a tohle je Kelly. Ahoj. Američanky? Z LA. Sophie? Tak se jmenovala moje máma. Jako vážně? Nic lepšího tě nenapadlo? No, s klukama nás zajímalo, jestli byste šli na party. Chystáme se slavit. A co slavíte? Třeba, že tady pár trapáků narazilo na 2 filmové hvězdy. Hele, vážně? Tvoje balící fráze patří do 80. Každopádně, dík za nabídku, ale... No, když s mámou změníte názor? Mějte se. Díky, čau. Hele, místní to chtěli slést, ale nedostali se přes Římsu. Prý už je tam led a jsme jediný, kdo tam chce. Nechali nám i část vybavení. No, co bys čekal? Není to Kalifornie. Kde je Josh? Hádej, kde? Ten nestrácí čas. Není náhodou zasnoubený? Jo, s Amy Mendersovou. S Taylorem jsme si cestou povídali. Nemůžeme dělat stejný sračky, dávno nejsme na vysoký. Tak jsme si říkali, když jste oba z New Yorku... Sotva ho vidím. Hlavně Jessica je nemůže oba vystát. Ani je k nám nechce zvát. To mě poser. Letěli jsme přes půl světa za Evropankama a vedle bydlejí kalifornský frndy. Co tady stojíte jak panáci? Zařizuju, aby jsme si vrzli a vy si tady ukazujete šašky? V tom případě se přidám. No tak. Nech mě, chlape! Jo, miluju tě, kámo. Chyběl jsi mi. Nevěříš mi? Cítíš, jak mi tvrdne? Padej s tím ode mě. Pracuješ pro kongresmena, ale nezapomeň na přátele. Vědí toho o tobě hodně. Co tím sakra myslíš? Víš, jak to chodí. Dáš si pár drinků, rozkecáš se a najednou vyprávíš někomu v baru, jak jeden chlápek z telky kdysi býval dost velká svině. Chceš víc peněz? Je to tak? Co jsi to říkal? Hej, au, to bolí! Možná se ti daří přechcávat ty kretény ve Washingtonu, ale nezapomínej, jak dlouho se známe. Nech mě bejt! Jseš vážně pěknej skurvysyn. Jeden drink. Za Úsvitu chceme vyrazit. Vždyť jo? No tak, nechám ti toho pěknýho. Tak promiň, nemyslím to zle. Smíš se přece bavit, Kel. Dobře. Jeden drink. Vážně? Díky. Přestaň! Nech mě bejt, no tak! Okamžitě toho, nech nebo si to rozmyslím. Jo, fajn. Jen říkám, že ženský tělo dokáže nejlíp ocenit jiná ženská. Kluci na holku vlítnou, jako by hltali pomeranč nebo co. My holky dobře víme, co ta druhá chce. Takhle se ve srubu udržujete v teple, jo? No jasně. A tohle je na co? Našel jsem to v kalhotech. Jak dlouho už se znáte? Počkej, budu hádat. Spolužáci, co? Na Vysoký jste prožívali nejlepší dny života a sem jste si to přijeli připomenout. Známe se z tábora, kde jsme lezli. Děláme to tak každý rok. Vybereme místo a jedeme. Víte, kde jste teď?
Totiž Dolomity jsou už docela velký hory. Klidně vám pomůžeme. My to zvládáme sami. Dobře. Páni, ten den, co jsi byl v obchodě, už větší hodinky neměli? Nevypovídá to něco o velikosti? Ne, to se říká o autě. Hele, nemáš náhodou i velký červený Ferrari? Že jo? Máte, chlape. Mám Maserati. No, kruci. Tenhle poklad je Rytmo Mundo Quantum Elite s personalizovaným lokačním majákem. Kdekoliv na světě stačí zmáčknout tohle a z ničeho nic se objeví tajný ninjové. To asi hodně využiješ, když jezdíš v Maserati po Manhattanu. Jo, chceš to vidět? Vážně chceš? Chceš se setkat s ninjama? Ne, brácho, to fakt nedělej. Ne, jdu na to. Vážně to udělá. Ne, nedělej Mají to to. mít. Ninjové jsou na cestě. Už je to tu, přichází. A nebo taky ne. Aleluja. Dneska bez ninjů. Bylo to ofous. No a co ty? Povíš nám něco? To raději nechtěj. Lezeme na Antelao. Skrotíme krále. To my taky. Myslím napřímo. Po stěně. To je 3000 metrů. Vy jste teda drsní. A co vy, hoši? No víš, my si taky věříme, ale zas nejsme blázni. Půjdeme radši okolo. Tou zadní průrvou. 4 chlapy ve srubu? Vsadím se, že zadní průrva musí být ve hře. To ale beze mě. Já půjdu spát. Nezapomeň tohle. Díky. Já ještě posedím. Dobře. Proč nezůstaneš? Můžeš mě pustit? Je unavená. Jo, nech jít. Tak už mě pusť. Tohle jsme plánovali 2 roky. A tady je náš hrdina Luka. Pozdrav do kamery, Luko. Luka zdraví kameru. Řekni jim, kolikrát už si vylezl na Antelao. No, myslím, že tohle bude po 5. A jaké to je mít sebou dnes panu? Panu, myslel jsem, že tam polezu s tebou. Hele! Toto je Kellyn první pokus o zdolání Antela, tak zůstaňte s námi. Jdeš do ní? Nech to. Nestyď se. No, možná už má dost. Možná bys měl sklapnout. Hele, co kdybychom zítra lezli s vámi? Čemu se směješ? Vždyť jste turisti. Turisti? No jo. Jdete na vrchol po stezce, která je dobrá tak akorát pro padavky. 10letá neteř to zvládla. Co jít se mnou do srubu? Uvidíme, kdo je padavka. Oh. Když nemáš koule na to, aby slezl jako chlap, k čemu bys mi v tom srubu byl? Zlato. Hej lidi, můžu se přidat? Sdílení je radost, ne? Jdu čůrat. Poslyš, chlape, to bys neměl. Však víš. Kvůli Amy a tak. Amy? Jaká Amy? Tak chlape. Myslíš, že chci smáčet ptáka v jednom hrnci 40 let? Nevím, přeci jen dost vypila. Radši se na to vykašli. Hlas manželského blaha promluvil. Co kdybys uložil děti do postele? Nečekejte mě. Měli bychom mu něco říct. Uděláme to společně? Lekla jsem se tě. Hele, zpomal kovboji. Ha! Nech mě!
Přestaň! Máš pěkně proříznutou pusu. Mě! Au! Ty zasraná svině! Co to bylo? Přestaň! Já, že nemám koule, tak si to říkala. Nech jí! Nech ho bejt! Nech mě, ty Nech ho, sráči! přestaň! Přestaň! Nechte toho! Co to sakra děláš? Co to máš na tváři? Tak fajn, musíme jí najít a promluvit si s ní, omluvit se. Ty ti chtěl znásilnit. Bylo to nedorozumění. Co, Joshi? Že jo? Jasně. Takže ji musíme najít a promluvit si s ní. Ale- Jasný? Jdeme. Sophie! No tak nechceme ti ublížit. Sophie, no tak, bylo to nedorozumění. Sophie, kam jsi šla? Sophie, vrať se. Hej, tak kde jsi? Sophie! Sophie, o nic nejde. Hej, no tak, Sophie. Tady je. Tamhle. Chyťte ji! Rychle! Chyti! Chceme si jen promluvit. Au! Au! Kousla mě! Hej, Joshi! Pomozte mi. Ještě dýchá. Co to děláš? Volám záchranku. A co jim řekneš? Že se stala nehoda, potřebuje pomoc. Co to děláš? Myslíš, že ti uvěřej? A co tohle? A on je od ní pokousanej! Jak dlouho jim asi zabere, než zjistí, že to byla rvačka? Vždyť to byla nehoda, ona prostě spadla. Že jo, Zaku? Dej mi telefon. To jste se všichni posrali? Potřebuje pomoc. Co uděláme, Taylore? Já nevím. Děláš si prdel? Právník s titulem za $500 000 a ty to nevíš? Tohle je Itálie, tady kurva nevím. A jak je to doma? No, v nejlepším případě obvinění ze zabití. Ale s tím, co máš na obličeji a s kůží, co má pod nechtama, každý žalobce by tě snadno usvědčil z vraždy. To je 20 let v lochu. Říkal jsem to. Věděl jsem, že to udělá znova. To už je hodně dávno. Nenechali jsme se chytit tehdy a nenecháme se chytit ani teď. Spadla ze skály, když dělala to, co měla ráda. To se stává. To jí tu chceš takhle nechat? Prosím. Prosím. Ne. To nemůžeme. Co chceš dělat? Co asi můžu dělat? Zbláznil ses? Poslouchej mě. Kvůli tomuhle sedět nepůjdeme. Budeme držet spolu jako vždycky. Takže si buď s náma, nebo proti nám. Koukej si vybrat. Zaku? Taylor? Pořád ještě žije. To nemůžeš udělat. Ježiši Kriste, ne! Vezmi si to. Joshi už je mrtvá. Vezmi ten kámen.
vždycky si byl hroznej posera. Ale teď si v tom stejně jako my ostatní. A co uděláme teď? Sakra. Počkat. Její nechty. Myslíš, že někdo uvěří, že by zrovna ona lezla v noci po skále bez jištění? Byla ožralá. Celou noc pila a ještě se zkouřila. Víte, kolik alkoholu a trávy jí najdou v těle? Slyšeli jste to. Byli jsme poserové, protože nelezeme po stěně. Vsadila se, že dokáže vyšplhat 15 metrů rychlejš než my. Rozmlouvali jsme jí to. Nikdo z nás neřekne, že se to stalo jinak. Bože, ne! Co to bylo? To byla Kelly, má kameru. Za ní! Rychle, rychle, rychle! Přeberej tu kameru, dělej! No tak! Ne. Kde je? Kelly, počkej! Rychle, rychle! Tamhle je za ní! No tak, sakra! Vstávej, vole! Za ní! Kde sakra je? Kde je? Kurva! Nesmí nám s tou kamerou zdrhnout. Kelly! Vrať se do tábora. Když ji tam najdeš, chytneš ji a počkáš na nás, rozumíš? Dobře. Rozdělíme se. Ale když tu mrchu najdete, držte ji pevně. Jasný? Jo. Dobře. Neboj se, neviděl jsem tě. Hej, hej! Sakra, kurva! Běží ke stěně! Kelly, stůj! Je konec! Do hajzlu! Kelly, zbláznila ses nebo co? Nedělej to! Sakra, kurva!
jste pro vybavení? Prdele. Strhni ji dolů, Taylore! Vezmi tu kameru! No prdele! Vydrž! Drž se, Taylore! Do hajzlu! Pane bože. Myslím, že má zlomenou nohu. Říkal jsem ti, že se nesmí vrátit do srubu. Ty to ale nechápeš, co? Má nás natočený, nás všechny má natočený, včetně tebe. Jdu si pro tebe, děvko! Slyšíš mě? Jdu si pro tebe! Klid, dejchej. A udržuj oheň, ať kouří a my víme, že jsi v pořádku. Nemůžeme ho tu jen tak nechat. Tady, našel jsem to u holek ve srubu. Tu máš, pij. Vypij to, dělej. Tak to stačí, ty vole. Budeš v pořádku. 24 hodin, jasný? Pokud se do té doby nevrátíme, přivoláš pomoc. Budeš v pořádku, kamaráde. Dobře, jdeme. Tak rychle, kluci. No tak, člověče. Počkejte. Smíš se už přece bavit, Ken. Nech mě, přestaň. No tak, jinak si to rozmyslím. Bez lana to dolů už nezvládne. Kluci, hele, co jsem našel. Její telefon. Zahodil. Pořád funguje. Říkali, že polezou po stěně. Ale že nikdo z nás to nedokáže. Víš, jaká tam nahoře bude zima? Už přišla o polovinu vybavení. Když nespadne, tak zmrzne, než se tam dostaneme. Vyjdeme po stezce a pak půjdeme ze zadu na Římsu nad ní. Nebude mít kam jít. Sakra, zapomněl jsem si ve srubu rukavice. Počkejte tady. Zaku, poslouchej mě. Můžeme jim přece říct pravdu.
Josh ji zabil a byla už mrtvá, když jsme ji schodili. A co to kousnutí na mojí ruce? Z toho se nevykroutím. No, kousla tě, když tě Josh hnal za ní. Pořád mluví o tom, že jsme v tom všichni spolu, ale nebejte jeho, nic z toho by se nestalo. Jak dlouho se už všichni známe? Vzpomínáš si, jak tě Mikey Edwards mlátil na školním dvorku hlava nehlava? A kdo se tě tehdy zastal? Josh. To ale bylo ve 3. třídě, pro boha. Jsme tu jenom proto, že nemáme kuráž tu nebejt. Viděl jsem ho, když jsem byl doma o Vánocích. Už vůbec nemůže chodit. A srká jídlo brčkem. Kvůli tomu, co jsme mu udělali. Tak už si to v sobě vyřeš. Slyšel jsi, co říkal Taylor? 20 let. Prošlo nám to tehdy a projde nám to znova. Tak teď už drž hubu a drž se plánu. Kde sakra vězí? Říkal jsem, ať tam počkáte. Našel jsi je? Ty rukavice? Jdeme. Dělej! Lezení je jako šachy a balet dohromady. Je to hra. Používej mysl, ne svaly. Sakra.
Do hajzlu! To je fakt dobrý! Hele, poslala jsi mi žádost o přátelství, Kelly. Doufám, že nejsi jeden z těch stalkerů, o kterých jsem četl. Potkali? Jsme přilezení pár fajn kluků. Josh je vážně sexy. Mám tu novou zprávu od Kelly. Myslíš, že jsem sexy? Naser si! Díky, Kelly. Jen do toho, Kelly! Zbývá ti už jenom asi 500 metrů! Je to blázen.
Vedeš si skvěle. Ano. Používej mysl, ne svaly. Sakra. Kde? Seš to ty, Kelly? Slyšíš mě? Proč ti to trvalo tak dlouho? Chceme jenom tu kameru. Hodíme ti dolů lano. Vem ho. Přivážeš kameru k lanu a nikdo ti nic neudělá, jasný? Poslední šance, Kelly! Hej, hej! Věděl jsem, že dostaneš rozum. Nasrat. No dobře, řekla jsi o to! Co teď budeme dělat? Je v pasti. Nemůže nahoru ani dolů. Přišla o veškerou výbavu. Počkáme si.
Nevidím žádný kous. Hele, i když tu kameru dostaneme, pořád máme svědka. Co tím myslíš? Že jí z téhle hory nikdy nepustí živou. Chce ji zabít. Je to psychopat. Věděli jsme to tehdy a víme to i teď. Tehdy mu bylo 16. Víš, co bylo v rakvi bratra, když ho přivezli domů? Pytle s pískem. Se stejným zasraným pískem, na kterým umřel. Když není dost částí těla, tak aby rakev byla dost těžká. A Taylorova sestra pak začne randit s Mohamedánem. To jsme to měli nechat jen tak bejt. Byl to ještě kluk. Na tom nesejde, jestli byl kluk. Byl jsi tam s náma. Dal jsi mu do držky taky. A hodil jsi ho na ulici do toho nákladáku stejně jako my. Udělali jsme to pro Taylora a mýho bratra, protože tohle kamarádi dělají. Tak ji prostě zabijeme? Musíme zavolat Taylorovi a zjistit, jak to tam dole vypadá. To nejde. Proč ne? Protože projdou naše telefony a podle naší verze jsme lezli všichni spolu. Nebudeme nic dělat, dokud nedostaneme tu kameru, jasný? Hele, koukni na tohle. Po tom výstupu musíš mít hrozný hlad. Nechceš se k nám přidat? Neboj, držím tě. Koukni na tohle. Už se tu stěnu pokusila zdolat. Ale nezvládla to. A on podle všeho spadnul. Vidíš, ze kdy je ta fotka? Zítra to bude rok. Proto je tady, chce uctít jeho památku.
Dobrou noc, Kelly. Hezky se vyspí, slyšíš? Hej, Kelly! Málem bych zapomněl, přeju ti šťastný výročí! Hrozná škoda, že tu Luka nemůže být s náma, ale je zkrátka mrtvej. Vstáváníčko, Kelly. Vytáhni to. Někde se to zachytlo. Pusť to! Dělej, pusť to! Podej mi nůž. Chtěl jsem být hodnej, Kelly. Ale už mě vážně sereš. Dokážeš to. Hezky. Jo, bože můj. Díky. Jsem na tebe pyšnej.
Už tě máme. Kde je ta kamera? Dej sem! Kde je ta kamera? Tam se tě, kde je ta kamera? Je batohu, batohu! Zaku, co se to tam dole děje? Joshi! Zaku! Zaku, co se tam děje? Když řekneš, že jsme na tom laně oba, přeřízne ho a je po nás. Tak co teď? Budeš mě muset zhoupnout zpátky ke stěně. Zaku! No tak, vole! Vytáhněte mě! Ne! Vytáhněte mě! Dělejte! Rychle tahej! Vytáhněte mě! Tahej, člověče! Joshi! Dělejte! Drž tu děvku! Bože! Do prdele! Máš tu kameru? Ne! Do prdele! Do prdele! Bože! Kde jsou ty prášky proti bolesti? Kurva. Zaletíme do Itálie, vojedem pár holek, zkouříme se a vylezeme na skálu. Tvoje slova. Musíme s tím už hned přestat. Nahoru se nedostane a dolů bez lana taky ne. A až spadne, kamera spadne s ní a rozbije se na Maděru. Bude to vypadat, že prostě spadla. Řekneme, že Taylor spadnul taky a zlomil si nohu, akorát, že přežil a my ho odnesli zpátky do srubu. Souhlasíš s ním? Dobře. Konec konců máme demokracii. Za Úsvitu se vrátíme. Zavolám Amy, řeknu jí, že došlo k nehodě. Přivolá pomoc. Myslím, že tě vezmu do Antela. To myslíš Dolomity? Jo, jsi připravená. Možná. Reynoldsy. Musíš mě odsud dostat dřív, než vykrvácím. Taylor už určitě přivolal pomoc. Řekli jsme 24 hodin. Určitě tu brzy budou. Musíme se z té hory dostat sami.
Co ti myslíš? Když se Josh vrátil do srubu pro rukavice, myslím, že tam Taylora zabil. A jak říkal, že zavolá Amy o pomoc, půl roku s ní nemluvil, tak proč by jí teď najednou volal? Vždyť si říkal, že jsou zasnoubený. Přistihla ho, jak jí podvádí. Byla ve městě a vybírala si svatební šaty, když ho uviděla vejít do hotelu s nějakou blondýnou. Ukázalo se, že se tam poslední 2 roky setkávají každý týden jako manželský pár. Řekla to svýmu otci, který už tratí 30 milionů, protože Josh to ve firmě posírá. Vyhodila ho z domu, chápeš? Svatba se nekoná. A myslím, že bude mít v batohu Taylorův telefon. Nikdo sem nepřijde. Můžeš nás odsud dostat jenom ty. Jak? Ty hodinky mají nouzový vysílač. Musíš se k ním dostat a vyslat signál. Vždyť ani nevíme, jestli to funguje. Já tu umírám, člověče. A tebe zabije taky, když něco neuděláš. Jestli chceš něco vědět, tak se zeptej. Joshi, to už stačí, sakra! Přestaň! Ty jeden zasranej jidáši. Myslíte, že neslyším, jak mě drbete? Vybral jsi si jí místo mě? Je to jenom děvka, jako ostatní. Neexistuje jediná ženská, která by v sobě měla zasranou špetku věrnosti. Nemám pravdu, Zeku? Řekni mu to. No jistě. Ty o tom nevíš. O čem tam mluvíš? Mluvím o holce, kterou šukám už od vysoký. Ale její přítel o ničem neví. Setkáváme se v hotelu nedaleko jejich domu, zatímco si on myslí, že chodí na pilates. Každý pátek večer. Myslí si, že ta jeho si udržuje prdelku, ale pravda je, že jí tou dobou držím polštář na ksichtě a šukám jí do ty její malý broskvičky. A víš, co je na tom nejzábavnější? Tvrdí mu, jak mě nesnáší, že mě u nich doma nechce. Takže on nemá sebe menší podezření. Skurvisyne. Jak jinak by se mohla Jessica naučit tak dobře kouzit? Ty jsi o tom věděl? A Taylor? Všichni jste to věděli, kromě mě. A co jste dělali? Smáli jste se mi za zádama? Tak to nebylo. Tak jak to teda bylo? Měl jsi být můj kamarád. Hej, děvko! Slyšíš mě? Mýho kamaráda si celkem zřídila. No jo, holky musí dělat to, co je potřeba, aby v tomhle světě přežili. Ale tohle už bylo fakt hnusný. Co chceš, peníze? Taková jako ty by musela příštích 50 let klečet a kouřit ptáky, aby si vydělala stejný prachy, jaký ti můžem dát. Kolik chceš za tu kameru, co? 200 000? 500 000? Každej má svou cenu. Mohla bys vyrazit někam na pláž, opalovat se a zapomenout, že se tu něco stalo. No dobře, až dojde na lámání chleba. Nezapomeň, že jsem se snažil být milej.
Zeku? Kde je Zek? Vydal se po stezce. Říkal, že za Úsvitu bude dole. A až se dostane k Taylorovi, zavolá a někoho sem pošle. Volal jsem Amy, že došlo k nehodě, ale jsme v pořádku. Teď jsme tu jenom my dva. Musíme to dokončit, než se sem dostanou. Jdu tam. Chlapec nemůže dělat mužskou práci. Ona ví, že ji budeš chtít zabít. Což znamená, že ti tu kameru nedá. Řekni, že půjdeme za Zekem zpátky dolů. A až budeme dole, bude to její slovo proti slovu nás 4. A až budu dostatečně blízko, zabiju ji. Dej mi to kladivo. To kladivo. Hej, poslyš, já ti neublížím. Neublížím ti. Klid. Přinesl jsem ti jídlo. Na? Tvoji kamarádky je mi líto. Zabil jsi. Nezabil jsem ji. Josh ji praštila a ona spadla a zranila se. Byl to jeho nápad schodit ji dolů, jakože spadla při lezení. Proč bych ti měla věřit? Protože jsem tvoje jediná naděje, aby ses odsud dostala. Víš přece, že tě zabije, když mu nedáš tu kameru. No tak dej mi ji. Řeknu, že jsem ti ji vzal a strčil tě dolů. Zak, kamarád, co ho včera zranila, sešel dolů po stezce. Přivede pomoc. Řekne jim, že jsi tady. Ten kamarád už nikdy nikomu nic neřekne. O čem to mluvíš? Je mrtvej. Viděla jsem jeho tělo, sletělo z Římsy. To je lež. Vrazila jsem mu nůž do nohy. Myslíš, že prostě vstal a odešel? Určitě jsi ho neviděl odcházet, co? A poslyš. Víš, co to znamená? To znamená, že jsi na řadě ty. Takže nezáleží na tom, jestli ti tu kameru dám nebo ne. Protože mě zabije. A pak hned zabije tebe. Když mi tu kameru nedáš, sleze dolů a vezme si ji sám. To je to, co chceš? Dobře. A teď křič. Když nebudeš křičet, budu tě muset donutit. Co se tam dole děje? Vytáhni mě. Máš tu kameru? Vytáhni mě. Slyšel jsi mě? Mám ji. Ukaž mi. Co je to sakra s tebou? Mám ji. A co ona? Je po všem. Neviděl jsem ji. No tak, řekl jsem, že se o to postarám a udělal jsem to. Tak už mě vytáhni. Dej mi tu kameru. Kde je paměťová karta? V kameře není paměťová karta. Cože? Musela ji vyndat. To se mi snad zdá. Co to děláš?
Volám Taylorovi. Posílám ti dáreček, Kelly. Doufám, že se ti bude líbit. Ohňostroj k tomu tvýmu výročí, Kelly. Bože, ne! Ne! Aha! Čas vypršel, Kelly.
Je konec. Hned mi dej tu kartu a udělám to rychle. Tu kartu nikdy nedostaneš. Dej mi tu kartu! Nezáleží na tom, co mi uděláš, protože se mi schovala někde ve stěně a jednoho dne ji někdo najde. Uzavřu s tebou obchod. Kartu za prstýnek. Tak kde je? Tamhle v té díře. Zastrčila se mi do tašky. Jestli kecáš, tak uvidíš. Au! Au! Ty děvko! Prosím, pomoz mi! Pomoz mi! Pomoz mi! Teď jsi na řadě ty. Kelly, už je čas. Smrtelný výstup.
českém znění Petr Neskusil, Helena Němcová, Petr Burian, Lucie Kušnírová, Jan Škvor, Pavel Dittert, Bohdan Tuma, Viktor Dvořák a další. Překlad Jan Feldstein. Dialogy Tereza Klimešová. Zvuk Antonín Němec. Režie Jiří Brouzdal. Pro Martina Papouška vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2022.